Nezapomeňte přijít 1.7. k Centrum Chodov na Praze 4, kde se koná Eclipse sraz. Tento sraz pořádá SML a program je samozřejmě jít na Eclipse. Spolu s vámi, vážení. Bude se i soutěžit o Twilight hrníček, který můžete vidět přímo před vámi. V čem soutěž spočívá, si řekneme na Eclipse srazu. Takže nezapomeňte 1.7. u Centrum Chodov, u těch točících dveřích, kde na vás budou čekat adminky ze SML webu. Bylo by fajn, kdybyste přišli ve 12:30, takže v 12:30 odpoledne. Když tam přijedete či přijdete, uvidíte velkou tabulu s nápisem Eclipse sraz, takže si nás nemůžete splít. Kdybyste měli jakékoliv dotazy, tak pište na web stefaniemajerová.ic.cz. Děkujeme a přijďte.